Tak ahoj, pokojíčku. Tak se tu opatruj. Pěkně, ať tě nikdo nezmorduje, jo, hlavně. Jo, máš tady hezký obrázky. Jo. Tak se to opatruj. Jo. Tady je, víš, pradětecky, tady máš napsaný. Tak se tu opatruj. Hezky vám to tady taky svítí, jo, jak je vidět. Tak se to hezky opatruj, jo, tady pro ty, kdo nevíte. Tak se to opatruj a zase nikdy, ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, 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 pěkně to je, konc usteleme. No, ahoj, opatruj se a já jdu, tak nazdar. A zazvonil zvonec a dovolení je konec.